Bábo, chceš žrádlo? Vlastně? Ano, tady máš. Ty vole. Oh shit. Šestá. Miláčku, máš tady Michálka. Jo. Co zvole? Co je? No. Sedmá. Ty vole, kde jsem dal tu jabku? Jo, a se bude ještě v tom sedít. Jo, tady je. To je budíčko. Filipku, co tam děláte s Michálkem? Osmá. A tento? Ukáž na to čumáčkem. Tento? Jestli se ho dotkneš, tak chceš tento pikáč. Nedotkneš se tento pikáč. Dotkneš tento pikáč. Dotkneš se tento pikáč. Tento pikáč. Dotkne ho. Jdeme hodně do pikáče. Desátá. To je pačínka. O, tak mi dáme kům do zvadla. Au, nejsi ty ten tobu. Miláčku, co to pečete? Tebe. Kurva, co to je? Co to je? To je jabko, on to sežral. On to sežral. Nedělaj s tím právě veliký. Je to můj králíček. Je moje pečínka. Moje pečínka. Je moje pečínka. Ahoj. Takže musíme vás upozornit, že my jsme vegetariáni. My králíky nejíme. Proč? Kudu dva málo ležela, ty vole. Takovou sračku, ne? Hovno. Co vole?